Ahoj, dneska vám ukážu mini vlog, který natočíme společně a užijeme si ho. Tak, byla jsem pozvaná do Ameriky na tiskovou konferenci, tak vás tam ráda vezmu. Musela jsem si udělat vlasy, aby vypadala dobře, že jo? No a už frčíme. Našla jsem místo, trošku jsem zabloudila podle navigace, ale místní paní mi to poradila dobře. A jsem tu. Dostala jsem sklenku s jahůdkama, měminky. Musela jsem natočit prostor, to je jasný. Hele, potom byl tak hezký, líbilo se mi to. Dárečky, to vám pak povím později v dalším díle. Tak, Mary Kay slaví 60 let a ještě ukazovali novinku, kterou vám pak ráda řeknu. No, máme papáníčko, výběru toho bylo hodně, ale to bych byla koule. A jinak bych jim tam snědla všechno a bylo to fakt dobrý. Navzala jsem si jenom tady ty dva koustičky a fakt dobré, to bylo moc dobrý. Tak, pak povídání o ty novince a o všem, no a teď už vám to jdu ukázat za 3, 2, 1, tak. A je to tu. Tady ta luxusní novinka, je to boj proti předčasnému stárnutí, právě začíná teď. Tak, jsou to novinky, které vám ráda vám ukážu. Dostala jsem je v plné velikosti, wow. Tak se máte na co těšit, já mám radost, byl to skvělý den. No a teď vám ukážu Pražský hrad, protože jsem byla od toho fakt hned kousek, takže wow. No a jsme tu. Nádherný den. No a ještě jsme stihli výměnu stráže, takže jsem si to taky natočila, ale to až někdy jindy zas. No, bylo to krásný den, počasí nám taky přálo, jsme si udělali krásný výlet v Praze. Dáreček je topovka a já spokojená. Tak jo, tak zase v dalším díle. Čus!